Tak je to nezvyklý, no, protože samozřejmě počasí neovlivníme. Celý týden tady pršelo, takže podmínky vlastně k absolvování tréninku, předzápasového tréninku na travnaté ploše nejsou. Není to způsobilý, takže bereme za vděk alespoň umělou trávou. My jsme samozřejmě chtěli zvládnout San Marino, to si myslím, že se nám podařilo po výrazném výsledku, celkem slušný hře. A vlastně i hned po zápase se San Marinem už jsme přepli na to Chorvatsko, tým, který je z prvního koše, takže můžeme asi říct, že to je třeba největší favorit té skupiny, ale pořád zůstává to, že o postup hrajou čtyři týmy. Budeme se snažit eliminovat ty největší stránky nebo nejsilnější stránky toho soupeře, což je dobrá kombinační hra, vlastně taková jako síla na míči, snaha prosazovat se jeden na jednoho, mít hodně brankových příležitostí, takže určitě to bude z naší strany, nebo budeme se snažit o to, aby to z naší strany bylo hodně aktivní, aby jsme eliminovali právě ty silné stránky toho soupeře. Už si myslím, že ta základní sestava, že se poměrně rýsuje a můžeme teda říct, že určitý změny tam budou, ale samozřejmě bude to na dvou, na třech postech maximálně, jinak vlastně ta kostra zůstane stejná jako s tím San Marinem. Je to hrozně důležité utkání a musíme se na ně dobře připravit a zvládnout ho, protože to bude hodně těžký. Strašně kvalitní tým, velké individuality, hrozně moc silný na balónu, silný v ofenzivě, ale určitě si nemyslím, že bychom z nich měli mít nějaký strach nebo přehnaný respekt. Tak určitě může hodně napovědět a my se budeme snažit udělat všechno pro to, aby napověděl pozitivně pro nás. Jsme už tady 2 dny před zápasem a podmínky si myslím, že máme dobrý. A nevím, nevím, že by to byla nějaká velká změna pro nás. Tak musíme to brát jako holej fakt a nesmí nás to rozhodit určitě. Myslím si, že jsme z Čech hodně jako zvyklí na ty umělky a vlastně ta situace je pro oba soupeře stejná, takže se tím nesmíme zaobírat.